in Vrindavan, I was once told that they are kind of put more emphasis on the disappearance day than on the appearance day of the devotees. Dávají více důležitosti na den odchodu, než na den příchodu velkých ačů. When the Lord appears, it's clear, this is the incarnation of the Lord, and you know, big things is going to happen. A když se zjeví Pán, tak je to jasný, tak se budou dít velké věci. When the Lord is appear, you may not know in advance, but at the end of the life, you know what will come. Když se zjeví oddaný, tak na začátku toho nemusíte vědět tolika, ale tu chvíli, kdy ten oddaný odejde, tak už se ví, co všechno vykonává. Prita Maharaj. Manifested himself. There was a lot of glorification of him. Když Prita Maharaj se zjevil, tak bylo spoustu jako oslavování jeho. And then he said this, oh well, you know, I haven't done anything yet. A on potom říkal, já jsem ještě nic nevykonal. Well, how you can glorify me like this, I haven't done anything yet. Jak mě můžete takhle oslavovat, jsem ještě nic neudělal. Of course, so he took the position of ordinary, so it's like ordinary devotee person. Ten on tím způsobem bral pozici obyčejného, oddaného nebo obyčejné osoby. Because they knew that Prita Maharaj was going to do something here. Ale samozřejmě oni věděli, že Prita Maharaj vykoná něco velkého. Sounds too funny. Zní to hodně. Oh, yes. I put this close to the mouth and you, in case, Krishna. So, Prabhupada did something great. Prabhupada vykonal něco velkého. That's like an anchor statement. To je jako takový základní myšlenka. Yeah, he did something. He can't really say it's great, but it's marvelous. Se ani nedá říct, že to je něco velkého, to je něco ohromného. Okay, this morning we were reading from the Bhagavatam 7th canto. Dneska ráno jsme četli z Bhagavatam ze 7. kanta. Yeah, Prahlad Maharaj is praying to and glorifying the Supreme Lord. Tam Prahlad Maharaj se modlí a oslavuje Pána. And he is, of course, glorification is in the form of well, you don't need to glorify him. Mean, he's just simply describing the Lord as he is. A to oslavování bylo vlastně není ani moc potřeba jako oslavovat. On jenom prostě popisoval Pána takový, jaký je. So in some way, to glorify Prabhupada, in one sense is to describe what he did and who he is. Takže oslavování Prabhupády taky znamená jenom vlastně popisovat, co udělal a jaký je. And to say, of course, the greatness of what Prabhupada did is that it's still going on. A jako ta velikost Prabhupády tkví v tom, že to, co on udělal, tak ještě stále pokračuje. I mean, his action is the effect of his action is still unfolding. Ten efekt toho, co on udělal, se neustále rozvíjí. Není to omezené na jeho život.
So Prabhupada translated many books into English. Prabhupada přeložil spoustu knih do angličtiny. Well, he didn't manage to complete the Bhagavatam. A on jako nedokončil celý Bhagavatam. So he completed the Chaitanya Charitamrita. On dokončil Chaitanya Charitamrita. Bhagavad Gita, Nectar of Devotion. Bhagavad Gita, Nectar of Devotion. And of course, he had a desire to give the whole Bhagavatam, but he only came up to the 10th canto. A on měl touhu dát nám celý Bhagavatam, ale došel pouze k 10. stylu. Because his disciples have started to complete it. Tak samozřejmě jeho žáci potom jako se snažili to dokončit. So there is the translations and there is the purpose. Takže jsou překlady a jsou významy. For us to read and study. Pro nás, abychom to mohli studovat a číst. And the words we read this morning is reminding me a little bit about the last verses Prabhupada translated. Ten verš, který jsme dnes četli, tak mě hodně připomněl poslední verše, které Srila Prabhupada komentoval Bhagavatam. What we read today, Prahlad Maharaj was glorifying Kishinadeva. To, co my jsme dnes četli, to je Prahlad Maharaj oslavuje Nrsimhadeva. Kishinadeva is the supreme personality of Godhead. Nrsimhadeva je nejvyšší osobnost božství. So whatever you can say about the supreme personality of Godhead, you can say about Kishinadeva. Takže cokoliv můžete říct o nejvyšší osobnosti božství, tak můžete říct o Nrsimhadevu. Then in the 10th canto, Srila Prabhupada is speaking, there Lord Brahma is giving prayers to Krishna. A v tom 10. kantu dává jako Brahma své modlitby pánu Krishnovi. So there is descriptions of Lord Brahma describes the Lord, the glories of the Lord, how great the Lord is. A pan Brahma popisuje slávy pána, popisuje vlastnosti pána, jaký pán je. So it's a philosophical prayers, if you say. Takže se dá říct, že jsou to takové filozofické modlitby. And we are meant to be philosophers. A my máme být filozofové. Philosophical devotees. Filozofičtí oddaní. Devotees with philosophy. Oddaní s filozofií. To philosophy of life. Filozofie života. So today the point made was that everything basically everything is the Lord's energy. Že ten dnešní bod toho verše byl, že všechno je pánovou energií. And then we said, as on one hand, everything is the Lord's energy, at the same time, the Lord exists separate from his energies. To vysvětlení je, že všechno je pánovou energií, ale zároveň pán existuje jako odděleně od všeho. So, Ačinita Veda Veda Tattva, inconceivable oneness and difference. Ačinita Veda Veda Tattva, nepochopitelná jednota a rozdíl. Krishna is one with everything, at the same time he is different. Krishna je jako stejný se vším, ale zároveň se od všeho liší. We all part and parcel of Krishna. Všichni jsme nedílné části Krishny. But we are not Krishna. Ale nejsme Krishna. At the same time Krishna is in everyone's of your heart. Ale zároveň Krishna je v srdcích vás všech. And he is in every atom. A on je v každém atomu. At the same time, he exists separately. A zároveň on existuje jako oddělený. We can say we all one, we all. Yeah, we all one spirit and family. My můžeme říct, jo, my jsme všichni jedna duchovní rodina. Well, we all part and parcel of Krishna. Tak rozhodně jsme všichni jako v nedílné části Krishny. Whether we like it or not. Ať už se nám to líbí, nebo ne. Because I think we like to be part and parcel of Krishna. A já myslím, že jsme rádi, že jsme část Krishny. Okay. Then,
Prabhupada writes all this, made all this translation and all this purpose for us to study. A ten chod, který jsem udělal předtím, že Prabhupada nám dal všechny tyto verše a ty významy k tomu, abychom je studovali. And then you may ask, how was it when Prabhupada was here? A pak se můžete ptát, jaké to bylo, když tady Prabhupada byl? Wasn't it wonderful? Nebylo to úžasné? And I think, it was too much. Já vám řeknu, bylo to fakt too much. It was tough. Bylo to těžké. But my conclusion this morning, it was tough. Okay. To byl můj závěr dnešního rána. Bylo to těžké. Too much, but it was tough. Možná to nebylo jako příliš, ale bylo to těžké. And the devotees have some romantic ideas about how it was. Potom někdy mývají taky romantický představy o tom, jak to bylo. And maybe it was romantic in one way. A bylo to romantický nějakým způsobem. But in a different way, it was a big surrender. Ale z jiného hlediska to bylo velký odevzdání. And on really on two occasions I could have died. A byly minimálně dvě jako příležitosti, při kterých jsem mohl zemřít. Thanks Krishna. Děkuju Krishnovi, že se to nestalo. My happy memories of lovely days in Krishna consciousness with Srila Prabhupada. To jsou moje šťastné vzpomínky na ty úžasné dny se Srilou Prabhupadou. Still, we can't argue with this philosophy of Krishna consciousness. Ale stejně nemůžeme jako argumentovat proti té filozofii vědomí Krishny. We would just feel follow feeling, if I would just follow my feeling and say, no, this is too much. I go home to my mother. A kdybych já měl následovat svý pocity tu dobu, tak bych prostě jenom řekl, že to máš do domě na mámě. We try to push on or get going together because we can say because of Srila Prabhupada and his teachings. Ale my jsme pokračovali, protože tady byla osoba Srila Prabhupády a jeho učení. So now if you want to be with Prabhupada, then I say this, there's no problem. You just read his books and engage in Krishna conscious activities. Pokud chcete být se Šrilou Prabhupádou, tak já říkám, že to není problém. Jenom čtěte jeho knihy a zaměstnejte se v Krishna vědomých aktivitách. And maybe things are even better now than it was then. A možná věci jsou i jako lepší dneska, než byly dřív. Then or now, in either case, it comes a question of our desire to be Krishna conscious. A ať už dneska nebo v Prabhupádových dobách, vždycky to byla a je otázka toho, naší touhy, jestli chceme být si vědomí Krishna. And now it's this again is a small miracle here. A tady zase se děje takový malý zázrak. Now it's the Harinam Mandir in Prague. A tady vznikl Harinam Mandir v Praze. And I was asking here how many restaurants, devotee-run restaurants, are there in Prague. A já jsem se ptal, kolik restaurací v Praze je jako děláno oddanými. And I was told there was something like 8. It depends, of course, how you count it, but I was told 8. A mně bylo řečeno, že jich je 8. I don't know if you know. Já nevím, jestli všechny znáte. And then there may be restaurants in other parts of the Czech Republic as well. A můžou být ještě jiné restaurace v jiných částech České republiky taky? That is quite amazing. To je docela úžasný. Prabhupada's mercy continues to expand. A Prabhupádova milost se takhle jako dále rozrůstá. If you want to be with Prabhupada, you have to serve him. So I serve Prabhupada, you'll be with Prabhupada. Jestli chcete být s Prabhupádou, tak mu musíte sloužit. Proto sloužíte, abyste byli s Prabhupádou. Okay. Yes, so when I joined 1970, když jsem se přidal v hnutí v roce 1970, well, I didn't think I was going to sit here today. Tak jsem si nemyslel, že budu dneska sedět tady. And of course, things are
go maybe in seemingly kind of small steps, so not, you know, okay, there is one place open, okay, that's one place open. Tak věci jdou jako pomalej v kručci, jako třeba tady prostě se podařilo jedno. Ale na jiném místě je taky jedno místo otevřeno. A na různých místech se oddaní scházejí prakticky po celém světě. Okay, so 1970, I'd like to tell this. The temple there was great. A v roce 1970 tak ten chrám byl velký. No sense gratification. žádný smyslový požitek. Okay. So it was a three-story building on the back side of the railroad. To byla třípatrová budova na straně železnice. Yeah. No, where you have the commuter trains going through Hamburg. To bylo jako hnedka u železnice, kde vláky. And then some of the trains was passing by, you heard it very nicely. Takže když ty vlaky projížděly, tak jste to slyšeli velice dobře. So we were on the top floor. A my jsme byli v tom vrchním patře. And this was in the back. To get into the temple, you had to go in on a backyard. A když jste se chtěli dostat do chrámu, tak jste museli jít zadním vchodem, jako přes dní. Jak tady, taky musíte nejdřív vstoupit do domu. And then when you were opening the windows, you had to be careful. When you open the windows, you had to be careful. A pak když jste otevřeli okna, tak jste museli být opatrný. Otherwise, we might fall out. Protože jste mohli vypadnout. Jo, ty okna mohly vypadnout. So that was like the status of the temple. To byl ten status toho chrámu. But they had Radha Krishna and they had Jagannath Baladev and Subhadra. A byli tam Radha Krishna božstva a byl tam Jagannath Baladev Subhadra. And small Chaitanya Mahaprabhu. A malinký Chaitanya Mahaprabhu. And they have Asan for Prabhupada, we have the picture of Prabhupada. A byl tam Asan pro Prabhupada, kde na kterém byl obraz. And then they said, this movement is going to spread all over the world. A pak nám řekli, že tohle hnutí se rozšíří po celém světě. And I wonder, how will that happen? A já jsem jenom se díval, jak by se tohle mohlo stát. It was probably, maybe in previous life I was in the Gaudiya Math somewhere. Možná jsem v minulém životě byl někde v Gaudiya Math. The Chaitanya's mission is going to spread all over the world. How is that going to happen? Hnutí Chaitanya Mahaprabhu se rozšíří po celém světě. Jak se tohle stane? Okay, it's a good blessing of being born. So that I could participate and see it happen. Ale já jsem dostal to požehnání, že jsem byl zrozený jako tak, abych mohl vidět, jak se to stane. So then and there, you know, how is this going to spread all over the world? How is that going to look like? Tehda prostě bylo nepředstavitelné, jak to bude vypadat, jako že se ISKCON rozšíří po celém světě. You just hang on and look. Tak jenom prostě zůstaň a koukej. You keep chanting and preaching and whatever you see. Every now and then somewhere something happens. Jenom prostě zůstaň jako čentuj a uvidíš, jak každý den se někde něco stane. So that way Prabhupada's mission is going on. Tímto způsobem Prabhupada mise pokračuje. And we are part of that mission. A my jsme součástí té mise. Whether you like it or not. Ať se vám to líbí. We want to be part of that mission. My jsme rádi za to. My chceme být součást té mise. So when I joined this movement, just to give a big idea, I came to know Prabhupada through his disciples. Když já jsem se připojil k hnutí, tak já jsem jako poznával Prabhupádu skrze jeho žáky. Those who were initiated were in the temple when I joined. Ti, kteří byli zasvěceni jako už v chrámu, když já jsem se přidal, they had almost everyone met and directly served.
tak skoro každý z nich jako osobně se setkal s Prabhupádou a sloužili Prabhupádovi. A oni říkali různé malé věci o Prabhupádovi. A tímto způsobem já jsem věděl něco o Prabhupádovi. Of course, then again, asking what, how to, when I met Prabhupada or something, then I say, well, how I really met Prabhupada was through the philosophy. A když se mě zeptáte, jako, jak jsem se setkal se Šrílou Prabhupádou, tak já jsem se s ním setkal, jako skutečné setkání bylo skrze filozofii. First time I saw Prabhupada, okay, so I heard about Prabhupada, I read the books, and maybe even at one point it came up as a paper for the lecture of Prabhupada. Já jsem jako slyšel o Prabhupádovi a když jsem přišel, tak byly jako nahrávky lekce Prabhupády. And then finally one day I came to see Srila Prabhupada. Okay. A pak nakonec jednoho dne se dostalo, že já jsem jako se setkal se Srila Prabhupádou. And then I'm amazed. Oh, to já jsem byl úplně úžasný. He's so small. On byl tak malý. He's not tall. On nebyl vysoký. Such a powerful person, but being some say so small. Tak mocná osoba a on byl vlastně tak malý. And then after him follows two big American devotees. A za ním jako následovali dva velký americký oddaní. My memory says Brahmananda and Shamsunda. A moje paměť mi říká, že to byli Brahmananda a Shamsunda. Big boys. Byli velký kluci. After Prabhupada. Za Prabhupádou. And amazing how he can command such a, have such a command with this big man. A bylo zajímavé vidět, jak měl prostě úplnou jako vládu nad těma velkýma lidma. So when Prabhupada's Shakti was spiritual. Prabhupádova Shakti byla duchovní. And then the point was that when Prabhupada, then you came to actually listen to him give a lecture, then you found it was the same thing that was in the books. A pak přišla ta věc, kdy jsme jako od něj naslouchali lekci, a tam byl ten zážitek, že to byla vlastně, to je ta samá věc, jako on říká, tu samou věc, kterou čtu v knihách. A ta sláva Prabhupády byla, že on byl neustále stejný. I asked how many devotees are there around the world, so around 1970. Tak okolo toho roku 70 já jsem se jako ptal, kolik oddaných je po světě. And they said, well, about 5,000. Tak okolo 5,000. Some 3 years later, the question was put in Stockholm, and the answer was, well, about 5,000. Za 3 roky stejná otázka byla položena ve Stockholmu. A zase odpověděl, no, asi 5,000. I think around 1975 it was still around 5,000. A okolo roku 75 to bylo pořád 5,000. Actually, the point is, numbers are not important. A takže bod je, že ty čísla nejsou důležité. Maybe 1970 we were 300 or 200, I don't know what. Možná v tom roce 70, že nám bylo třeba 300 nebo 400. But how many The challenge is how do you count the devotees? A ta výzva je jako jak chcete spočítat oddaní. You know, how many followers are there of Srila Prabhupada? Jako kolik následovníků Srila Prabhupada existuje? Then how do you define the follower of Srila Prabhupada? Jak chcete definovat následovníka Srila Prabhupada? No, you must be here. You must be there. On musí být tady, tamhle. Maybe we could end up like in India when they ask. And then had a survey of how many people belong to the various religions in India. It's a survey, it's a question. So
And then with the story, that well, obviously, it seems like many belong to more religions. A ten závěr je, že to, že je zřejmý, že prostě spousta z nich patří jako k více náboženství. So if you count each and everyone, you get more people than there is in India. A když ty čísla všechny jako sečtete těch různých skupin náboženství, tak dostanete víc lidí, než v Indii vůbec je. Prabhupada's movement is going on. Ale každopádně Prabhupádovo hnutí pokračuje. And then others may have come after in various ways. A pak jako mohli někteří přijít po Prabhupádovi pod různými způsoby. But Prabhupada was first. Ale Prabhupáda byl první. He was a little bit like Columbus. A on byl trošku jako Columbus. Columbus was the first to find out America. Columbus byl první, kdo objevil Ameriku. At least in modern history. Alespoň v moderní historii. Okay, we could speak about the Vikings or something. Mohli byste taky mluvit o Vikingách. For the sake of that, another. So Columbus went there and said, hey, here's a big place here. He called it America. Columbus prostě přišel a řekl, hele, tam je velký místo, říkáme tomu Amerika. And then others came also. A potom ostatní přišli taky. But Columbus was first. Ale Columbus byl první. And then the story is that he comes back and they say like, well, we could have done it, you know, we could also have done it. Some say we could also have done it. A pak on se vrátil a jako ostatní říkali, my jsme to taky mohli dokázat. Okay, then we have this Columbus egg. Ale jsme okay. No. Then and the others say that, oh, that I could have done also. A pak ostatní řekne, to já jsem mohl taky udělat. Yes, you could, but you didn't. A odpovědi, jo, mohl, ale neudělal. I'm sorry, Prabhupada. Takže je mi líto, Prabhupada to udělal. And whatever comes after that is by his name. I mean, very much due to his preaching. A cokoliv přijde, jako přišlo potom, tak prostě se svezlo na jeho kázání. So we are proud of Srila Prabhupada. Takže my jsme pyšní na Srilu Prabhupada. And I think most everyone is proud of Prabhupada. A já věřím, že víceméně všichni jsme pyšní na Prabhupada. Okay, he preached. Takže on kázal. But he also organized. Ale také organizoval. Without some organization and structure, things will not move very far. A bez nějaké organizace a struktury, tak věci by se nepohly moc daleko. Prabhupada Thakur said that there has to be an organized effort to spread Krishna consciousness around the world. Prabhupada řekl, že musí být organizované úsilí k rozšíření Krishna. So, well, there's different organizations manifest, but Prabhupada established ISKCON. Tak různé organizace se můžou objevovat, ale Prabhupada založil ISKCON. And it may not be ideal, but it's going on. A možná nemusí být ideální, ale pořád pokračuje. It creates some kind of framework within the preaching also. Je to prostě takový určitý jako rámeček, kterým to kázání pokračuje. So that was Prabhupada's mercy. A to je Prabhupádova milost. Krishna's kindness. A Krishnova laskavost. I hadn't seen Prabhupada.
A já jsem v tu dobu ještě neviděl Prabhupádu. I could have read them in a long time before, or longer time before, but I in August 71, I jsem mu napsal dopis. I was positively encouraged by the temple president. Byl jsem pozitivně povzbuzen tento prezidentem. Of course, the system was also that the temple president had sent a letter of recommendation to Prabhupada. A samozřejmě ten systém byl, že tento prezident posílal jako dopis s doporučením Prabhupada. So it was a little bit like nowadays. Takže to bylo trošku jak, tak, jak se to dělá dodnes. You had some kind of someone recommended you. Prostě byl někdo do vás doporučen. So I got the letter and there and with the letter I got the beads and that is how we got initiated. Já jsem dostal dopis, ten byl růženec a to byl způsob, jakým se dostávalo zasvěcení. And then there's some encouraging words by Srila Prabhupada and some practical direction. A byly tam nějaká povzbuzující slova od Srily Prabhupády a praktické rady. Because then I say, I'm sorry, unfortunately, that was the only letter I wrote to Prabhupada. Jako můžu říct, že to byl na neštěstí jediný dopis, který jsem napsal Srily Prabhupády. I could have written other letters. Mohl jsem napsat další dopis, ale neudělal jsem to. But I'm happy, but it's unfortunate, but fortunately I did write that letter. Tak je to trošku nešťastný, ale naštěstí jsem napsal tenhle ten dopis. So let's look at it positively. Tak se na to budeme koukat pozitivně. And then you may be thinking, oh, how nice it would be to be there and serve a Prabhupada person. A vy si můžete myslet, jaký by to bylo krásný být tam a sloužit Prabhupádovi osobně. But again, I couldn't do that. Ale jako, já bych to nemohl dělat. It was too much. I wasn't qualified for that. Já jsem nebyl kvalifikovaný pro takovou službu. You know, when they were a personal servant to Prabhupada Krishna, as far as I understand, as far as we know, from the Prabhupada asked things from you. Když jste byl osobní služební Prabhupády, tak jak my jsme to jako slyšeli, Prabhupáda po vás chtěl věci. And either you could like be there and actually respond to Prabhupada's request, or otherwise, what was the point of being close to Prabhupada? A buď jste byli schopni tam být pro Prabhupádu a opravdu jako schopni mu pomoct s věcma, anebo jaký by byl bod, jako abyste tam byli okolo Prabhupády? Like you hear the stories how when they were 1771, they were in India traveling around preaching. My jsme slyšeli ty příběhy, jak v 70. 71. byli v Indii jako a kázali. So they could yes, okay, now household capital. I was saying something, oh, they should be nice with the temple here. Okay, good, then you go out here and open a temple. Tak byl prostě jako grihastapár a oni říkali, takhle by se to mělo jako pěkně dělat v chrámu a tak okamžitě přišel pokyn, tak běžte a založte chrám. Or another Tamsuduta, he was given a water to, he was traveling with Prabhupada, yeah? And then he was given, Prabhupada requested or ordered him to go out and sell full sets of Bhagavatam to the people in the town. Další příběh je, jak Hansaduta byl jako s Prabhupádou a Prabhupáda mu dal pokyn běž a prodávají lidem celý sety Bhagavatam. The point is the Bhagavatams were in English. A ten bod byl, že ty Bhagavatamy byly v angličtině. And the people, the Indians, they didn't speak English. A ty Indové tam ani nemluvili jako anglicky. So you can come to Prabhupada and say, I'm sorry, it's not possible. A můžete přijít za Prabhupádou a říct, já se omlouvám, ale to není možný. And all they don't speak English. A oni nemluví anglicky. But Hansaduta, he managed to go out and managed to sell it to someone. A Hansaduta, on to zvládnul, on prostě šel ven a někomu to dokázal prodat. And have something written on a piece of paper and go to the next shop owner. A pak pro něj prostě něco napsaného jenom na papírku a šel za dalším jako prodavačem. So that way, he earned the right to be with Prabhupada.
A tímto způsobem on si vlastně koupil to právo být pravopánem. So one way that's a challenge, you know, oh, how nice to be close to brother. I wouldn't be able to do it. Takže si můžeme myslet, jak hezký by to bylo jako být pravopánem, ale to byla ta výzva a já říkám na rovinu, jako já bych to nezvládl. If you're not proper in that way, then you can be with proper in a different way. A jestli nemůžete být pravopánem jako tímto způsobem, tak s tím můžete být jiným způsobem. And that I was told in the beginning, the prophet said that if you hear nicely, you will be able to speak nicely. Prabhupada říkal, že pokud budete pěkně naslouchat, tak výsledek toho bude, že budete umět pěkně mluvit. Prabhupada made the point himself that he was anxious to listen from his spiritual master, whether he understood him or not. A Prabhupada jako vždycky dával ten bod, že on vždycky byl lichtivý naslouchat od svého duchovního mistra, ať už mu rozuměl nebo ne. Same way we try to listen to Prabhupada. Stejným způsobem jsme se snažili naslouchat od Prabhupády. Whether we understood it or not. Ať už jsme mu rozuměli nebo ne. Whether we understand the English or not. Ať už jsme rozuměli jeho angličtině nebo ne. But if you do listen, you get used to it and then you understand. Ale pokud jako nasloucháte, tak si na to zvyknete a potom rozumíte. So this is another way of being with Prabhupada, is to listen to his lectures. Takže to je další způsob, jak být s Prabhupádou, naslouchat jeho lekci. And then of course, if you can take that and go out and preach in all ashram, then we're doing an active service to Prabhupada. Pak si můžete vzít to, co jste slyšeli, a použít to jako přikázání, a tímto způsobem můžete dělat aktivní službu pro Prabhupádu. In 1975 I was in Mayapur. V roce 75 jsem byl v Mayapuru. And in Germany, when Hans-Rüther, being the GBC, he was there. V Německu byl Hans-Rüther jako GBC. And Hans-Rüther is quite a dynamic, charismatic personality, at least was. Hans-Rüther on minimálně byl velice jako charismatickou a energickou osobou. So he got many followers. Takže on získal mnoho následovníků. He took initiation from Prabhupada. Kteří potom získali zasvěcení od Prabhupada. It was a little bit like they tended to look up to Hans-Rüther. Hans-Rüther the new Prabhupada was so far away. They looked up to Hans-Rüther. Hans-Rüther was close by, but Prabhupada was so far away. Oni jako zviděli k Hans-Rüthovi, protože on byl ten, kdo tam byl na místě a Prabhupada byl jako daleko. And then some felt that this wasn't right. A někteří to cítili tak, že tohle nebylo správně. You know, Hans-Rüther was taking something for himself. Že jako si Hans-Rüther něco nechával pro sebe. That's not important for me, okay? To není pro mě důležitý. Well, but the point was that the question was there. It was like the question. A důležitý bylo, že tam byla tahle ta otázka. And then 1975 in Mayapur, Prabhupada was here and I managed to be there also. A v 75. v Mayapuru tak Prabhupada tam byl a já jsem taky dokázal tam být. The first time in India it was, I was sick. A když jsem byl poprvé jako v Indii, tak jsem byl nemocný. But I went for the Bhagavatam. Ale šel jsem na Bhagavatam. Or actually, I think it was Chaitanya Charitamrita Prabhupada read from. A já myslím, že to byla Chaitanya Charitamrita, z čeho Prabhupada. And then, I remember one small part of the whole lecture. A já si pamatuju jednu malou část celé lekce. Because Prabhupada can't answer this question about Hans-Rüther. Že Prabhupada nějakým způsobem zodpověděl tuhle otázku o Hans-Rüthovi. So we just said that, well, in general, in the presence of the guru, you give it, you preach, and you, it's like, so to give the disciples to the guru. A jako pokud je guru přítomný na planetě, tak
vy jako dáváte ty, ty vlastní žáky jako přivádíte ke svým gurům. When the guru has to party, then you may take to say, they can go to the disciples. A když guru odejde, tak pak se ti lidé mohou stát vašimi žáky. Okay, that was enough for me to solve my problem with the whole thing. What was right and what was wrong? Tak to bylo jako dostačující pro mě, jako abych si vyřešil ten problém, co je špatně, co je správně. Whether Hansaruta was doing right or wrong, I don't know. Jestli Hansaruta to dělal správně, nebo ne, to já nevím. I got a principle point clear to me, okay. A já jsem, jako pro mě byl ten důležitý bod, jako byl vyřešený. And it's maybe important for us that we get the principles right. A je pro nás důležitý, abychom ten principům porozuměli správně. The circumstances may differ, but the principles should be clear. Ty okolnosti se mohou lišit, ale principy bychom měli chápat. And then we can manage for all the life. A pak můžeme zvládnout cokoliv z toho života. Okay, I said something. Maybe I have some questions. Já jsem něco řekl, možná máte nějaké otázky nebo komentáře? Já mám rád, že dostal ten zasvědčující dopis, jestli ho někde má uchován, nebo jestli se někde to ten originál, ten dopis. We still have the original copy of the past letter? Yes. I have the original beads also. A mám tady ty původní růženec, který jsem dostal. Thanks, Krishna. I've lost them. Díky Krishnovi jsem je nikdy nestratil. They are my beads. To je můj růženec. I always ask, where is my beads? A já se vždycky ptám, kde je můj růženec? Where is my beads? Kde je můj růženec? That way, I don't lose them. A tímto způsobem je nikdy nestratil. But I'm almost, have I lost them now? Where are they? A já jsem je teďka ztratil. Kde jsou? You have them here. You put them in the bag or I put them safely. A teď jo, je dám do patovu nebo někde na bezpečné místo. Well, that's nice. Okay, Prabhupada's beads. Name from Prabhupada and beads from Prabhupada. Okay. Everything is perfect. Mám jméno od Prabhupády a ano, růženec od Prabhupády. Všechno je perfektní. And everyone, if someone has managed to follow his instructions also, very good. A pokud nějakým způsobem zvládneme následovat jeho pokyny, tak to bude velice dobré. Okay, so I'm sorry, you will not get beads on which Prabhupada's been chanted on in that way. Tak jako vy jako nezískáte jako růženec, na kterém Prabhupád čentoval stejným způsobem. Už teď. You can chant the Hare Krishna mantra, no problem. Ale můžete zpívat Hare Krishna mahamantru, není problém. And when I was a bhakta, když jsem byl bhakta, I like to tell this small thing. Já ještě řeknu tuhle malou věc. So as I said, I was at the temple room. And there was Radha Krishna and Jagannath Baladev Subhadra. Jak jsem řekl, tak jsme měli temple room a tam byli Radha Krishna a Jagannath Baladev Subhadra. And as usually most we have like altar there and then you have asana with Prabhupada like in the other. A je to jak obvykle to bývá, že na jedné straně máte oltář a proti oltáři je asana pro Prabhupádu. I was going by the altar back and forth and chanting japa, trying to chant japa. Já jsem chodil takhle od oltáře jako k Prabhupádovi a snažil jsem se chantovat japu. And then the question is put to me, with what right were you chanting Hare Krishna? A pak jsem with what right were you chanting? A pak jsem si kladl tuhle otázku, jako jaký máš právo chantovat? So I'm thinking, what right am I chanting? Jako, tak jsem si říkal, jako, jaký mám právo chantovat, co to znamená? So I became humble there, in front of the deity. A já jsem tam byl takhle jako
Spokorně. Před božstvama. So then I went to the back of the temple room and chanted by Prabhupada Vyasa-san. A pak jsem se vrátil zpátky do tento růmu a zpíval jsem opravdu pánu Vyasa-san. And after a short while the answer came. A za chvilku přišla odpověď. I chant because Prabhupada has told me to do. Já zpívám, protože Prabhupada to po mně chce. On his order of chanting Hare Krishna mantra. Na jeho pokyn zpívám Hare Krishna mantra. So I have the right to chant Hare Krishna because Prabhupada said so. Takže já mám právo zpívat Hare Krishna mantru, protože Prabhupada to řekl. And then I could go back up to the altar and chant. A pak jsem mohl jít zpátky k tomu oltáři a zpívat. Having understood the proper sequence. A jako tímto jsem pochopil tu správnou jako posloupnost. It's not that we are so qualified and therefore we can chant Hare Krishna. To není, že my jsme tak kvalifikovaní a proto můžeme zpívat Hare Krishna. No, we can say we can chant Hare Krishna because Prabhupada has told us. Yes, even the order. My můžeme zpívat Hare Krishna, protože Prabhupada to po nás chtěl. On nám dal ten pokyn. And we could also say that, you know, well, you know, I'm such a great talker, so I can be a preacher. A my si můžeme taky říct, a já jsem takovej, jako tak dobře umím mluvit, tak můžu být velký kazatel. Then we can preach because Prabhupada has told us to. Ne, můžeme kázat, protože Prabhupada to po nás chtěl. On his order, we can preach. Na jeho pokyn my můžeme kázat. And then you can say, you know, well, I'm such a great man, I make a, open a temple here. A pak si můžete říct, já jsem takovej velký mahr, já můžu tady odeřít chrám. Well, that is, yes, no, or no, it's the same principle. Now, we can open the temple, whoever can manage, because Prabhupada wants it. Ale to tak není. My to můžeme dělat, tu službu, jenom proto, že Prabhupada to po nás chce. He has empowered us to do these things. On nás zplnomocnil, abychom dělali tyto věci. So we're getting the power from Prabhupada. Takže my tímto způsobem jsme zplnomocnili Prabhupada. Ať přímo nebo nepřímo. And then we get empowered from Prabhupada's words, the translations and purpose. A také jsme zplnomocněni jako Prabhupádovými knihama, jeho významama a překladama. So his mercy is still here. Jeho milost je stále tady. Okay. Any more questions? Nějaká další otázka nebo komentář? I wasn't all the time here during your speech. I'm sorry because maybe you answered already. Still, my question is, what was your main inspiration and main like moving force after Prabhupada's departure? Já jsem jenom říkal, že se tady nebyl celou dobu, takže možná, že už Maharáč o tom hovořil, ale moje otázka je, jaká byla hlavní inspirace a ta hybná síla pro Maharáče, aby pokračoval po tom, co šla Prabhupád, odešel. Basically for me it was the same as when Prabhupád was here. V podstatě pro mě to bylo to samé, jako když Prabhupád byl tady. There was some lectures, there was some books. Byly tu lekce, byly knihy. I mean, lectures by Prabhupada or my God brothers, I mean, we listened. Byly to lekce přímo Prabhupády nebo mých duchovních bratů. Maybe in one sense I had an advantage, because I hadn't been in that sense been close to Prabhupada. A možná jako v tomto smyslu bylo výhodou to, že jsem nebyl tak blízko Prabhupádovi. Maybe my approach to Krishna consciousness was more philosophical. Možná můj jako přístup k vědomí Krishna byl více filozofický. But the point was that through Prabhupada, okay. Ale ten bod stejně je, že skrze Prabhupádu. So when Prabhupada left, for me it was there's a matter going on. Tak pro mě, jako když Prabhupada odešel, tak to bylo jenom otázka toho pokračovat. Because so there's the same, there's a chanting, and there's a hearing, and there's a serving, associated with the bodies. Protože všechno zůstalo stejné, bylo naslouchání, bylo zpívání, bylo sloužení, zdržování se svatelnými. And of course, then you may say, well, there was some
things happened that wasn't proper and this and that. A tak někdo může říct, jako, že se staly věci, které nebyly správné, a podle toho tam někdo. Strange things happened when Prabhupada was here also. A divné věci se děly, když tady byl Prabhupada. So maybe what Kurt Cobain once said, some kind of faith in Prabhupada and the movement distorted. Tak to, co bylo jako tou hybnou silou, byla víra v Prabhupádu a v hnutí, které on začal. And then ISKCON is of course it's a challenge to be in ISKCON or with ISKCON. A ISKCON jako být ISKCONu a s ISKCONem to je trošku výzva. And we also had an argument with Krishna about ISKCON. A jednou já jsem měl jako jsem se dohodoval s Krishnou o ISKCONu. So then I thought that it's all well, you know, Krishna consciousness is transcendental. Tak já jsem si myslel, jako Krishna vědomí je transcendentální. So the whole thing, it's transcendental. Takže je to transcendentální. But I thought, yes, no. It's a material setup. Ale ISKCON to je jenom jako takový materiální aranžmán. And this argument with Krishna. Okay. And I said, "Who wants to Krishna?" And this was in India, in the Calcutta temple, up on the roof of the guest house. And it was in the ISKCON temple in Calcutta, na střeše. And I was standing and watching the sun rising over the horizon. A já jsem tam stál a koukal se na východ slunce. And as this thought went through my I got a slap over my face. A jak tahle ta myšlenka jako přišla do mé hlavy, že je ISKCON jenom materiální aranžma, tak jsem dostal prostě facku po hlavě. That was a hawk that passed by. A to byl jako sokol nebo jezdčák, který letěl okolo. Okay, Krishna. A ISKCON is transcendental. Tak jsem udělal tenhle ten závěr. Dobrá, Krishna, ISKCON je transcendental. Okay, it serves a transcendental purpose. It's transcendental, okay. Protože slouží transcendentálnímu účelu, tak toho dělá transcendentální. And I asked the devotees, because that hawk had a nest, a little bit up on the other building, so it was kind of, I was standing in its way, okay. Ten jestřáb, tak on měl hnízdo jako v obarách vedle nahoře a já jsem prostě vlastně stál v jeho cestě. So, but I asked the devotees carefully that day, does it happen? There's no problem with that hawk. A tak jsem se jako tak opatrně jako ptal od nich, jako to se někdy jako stane taková věc, jako nebo... No, there's no problem with that hawk. My nemáme problémy s tím stranem. I had a problem, okay. Ale já jsem měl problém. Krishna, I think it is a sign. Oh, okay. Whatever we think, still it's Prabhupada's arrangement, Prabhupada's movement. For the sake of spreading Krishna consciousness. Že cokoliv si můžeme vymyslet, tak stejně je to jako Prabhupádův a Krishnův aranžmán, jak rozšiřovat tohle. So with that kind of faith, I'm going on, okay. Tak s tímhle, s tím druhem víry já pokračuju. Sometimes maybe have some arguments. Někdy možná mám nějaký dohady. Okay, and it worked, yes, Prabhu. I'm asking you because, you know, after Prabhupada's departure, some number of his disciples somehow stopped their active Krishna consciousness. So I'm asking you because, you know, you are continuing and successfully. So therefore, I'm seeking, you know, from you, you know, that explanation about the inspiration and so on. That this was my main reason why I asked the question.
Yes, is it answered? Sorry? Is it answered? Is the question answered? Yes. Okay. Thank you. Przeleżysz to? Przeleżysz to, aby oddali mi ręce? Já jsem jenom k tomu doplnil, že jsem se ptal tu otázku z toho důvodu, že po Prabhupádově odchodu určitý počet jeho žáků zastal svoje aktivní Krishna vědomí. Pan Maharaj pokračuje a je úspěšný, takže proto jsem právě u něj hledal tu inspiraci a to vysvětlení vlastně té inspirace a té úspěšnosti. Yeah, I mean, when Prabhupada was here, the devotees came and the devotees left. Když Prabhupád tady byl, tak od něj prostě přicházeli, odcházeli. Když Prabhupád odešel, tak někteří jako jeho, z jeho žáků zmizeli. They are not lost. Tak samozřejmě oni nejsou ztraceni. You can never get lost. Tak já mám to torčení, jakože se nikdy nemůžete ztratit. Krishna always knows where you are. Protože Krishna vždycky ví, kde jste. And he can pull you back when it's time. A on vás může přitáhnout zpátky, když je čas. And that faith that, you know, Krishna knows where they all are. Krishna ví, kde oni všichni jsou. Maybe Prabhupada also, I don't know exactly how it works. A možná Prabhupada to taky ví, já nevím přesně, jak tohle to funguje. So they will in some or other, whatever they did and however they did, it's never a loss. Takže jakýmkoliv způsobem, cokoliv oni udělali, vykonali pro Prabhupádu, tak nikdy není ztraceno. Okay. Yes. It was one of the good brother's definition who quoted Prabhupada that he once said that this group devotee means when he starts eating meat, then it's really serious, otherwise he's still somehow not really completely lost. Yes. Říkal jeden duchovní bratr Maharaj, že to byla Prabhupádova definice hubnutí údajně, že když někdo začne jíst maso, tak už je opravdu ztracený, ale jinak jako to pořád ještě není. Of course, here I spoke about ISKCON as an institution. Tak samozřejmě tady jsem mluvil o ISKCONu jako o instituci. Because then the question is, how do we define ISKCON? A pak je otázka, jakým způsobem definujeme ISKCON. And then sometimes, well, you know, wherever one says devotees come together and see us, they speak about Krishna following Srila Prabhupada. I mean, that's, in a way, there's ISKCON. Tak v podstatě kdekoliv, kde se oddaní vážně jako sejdou a vážně mluví o Krishnovi, tak to je svým způsobem ISKCON. The International Society for Krishna Consciousness. Jako mezinárodní společnost pro vědomí Krishny. So, the challenge is again, you know, what does it mean to be in ISKCON? A zase ta výzva je, jako co to teda opravdu znamená být v ISKCONu. How do you define it? When are you in ISKCON and when are you outside of ISKCON? Jak to chcete definovat, jako kdy jste v ISKCONu, kdy jste mimo ISKCONu? And there's certainly a structure that definitivně existuje ta struktura, která slouží svému účelu. Then you may be in the structure, you may be outside of the structure, but it's still the structure in a way. It's there. A my můžete být jako v té struktuře přímo nebo trošku stranou, ale pořád ta struktura existuje. Then the question is, we could also ask, what does it mean to be in Krishna consciousness? A k tomu můžeme dát další otázku, co to znamená být si vědomý Krishny. How far away can we go? Jak daleko můžeme jít? Maybe thinking a little bit like the sun is, according to modern theory, in the middle of the planetary system. Okay.
Tak podle moderní jako teorie, tak slunce je uprostřed planetárního systému. And then there's different planets and different orbits, different close to the sun. A pak jsou různé planety jako v různých dráhách okolo slunce v různé vzdálenosti. And then you have, I don't know, asteroids or something that can comets. We have a comet, okay. We have Iskonský comet. And something that coming from far out and then it kind of move again, coming closer to the sun, getting heated up and giving up the power and looking bright in the sky and then make a turn around the sun and then gradually going out into the darkness again. Takováhle kometa prostě jako se přiblíží a pak je úplně jako nejblíž a září a pak se dala zase začne zpátky jako vzdalovat. And in due course of time it comes back close to the sun again. A jako tak jak jde čas, tak ona zase se to stane, že přijde zpátky jako k tomu slunci. In some way the various devotees is orbiting around Krishna consciousness. Takže různí oddaní takhle různě obíhají okolo vědomí Krishny. That you don't really get out. You don't really get out of that power field. A jako nějakým způsobem se z toho silového pole jako nedostanete. That's my analogy. To je moje analogie. Okay. Any more questions? Jsou ještě nějaké otázky, komentáře? When Prabhupada left, když Prabhupada odešel, yes, it was this time of the year. Tak to bylo ten čas v roce. And we kind of thought he was going to live 100 years. A my jsme si mysleli, že bude žít aspoň 100 let. Because there was indication that he was to leave. A samozřejmě byly nějaké příznaky toho, že jako odchází. Yeah, well, some point in the autumn there he kind of said, he kind of made this statement, okay, then I leave, bring me persona. A on jako během toho podzima, v jednu chvíli jako udělal to prohlášení, jo, tak já budu žít, přineste mi prasána. Because then we heard that and then we thought, okay, now Prabhupada is going to live, he made a decision. A my jsme tohle jako slyšeli a tak jsme si řekli, jo, dobrý, tak Prabhupada bude žít, protože se proto rozhodl. Because he's going to stay with us. Because maybe that was Prabhupada's words and our hope, it was Krishna had a different plan. Tak možná to byly jako Prabhupádovy slova a naše touha, ale Krishna měl jiný plán. So one day on traveling Sankirtan, jednoho dne na traveling Sankirtanu, my jsme jako zavolali do chrámu, to phone in the Sankirtan scores, aby jsme jim zavolali výsledky Sankirtanovi. I was told that Prabhupada had left. A mně bylo řečeno, že Prabhupada odešel. Because then on the earth of the temple president said, I suppose this is a time when you're supposed to cry. A myslím, že to je... That was what I said to the temple president. A já jsem jako tomu temple prezidentu mi řekl, já myslím, že to je čas, kdyby si měl odečet. But for me it was, okay. My approach to Krishna consciousness was philosophical. So me, it was more a theoretical thing that Krishna cried, okay. Tak můj přístup jako k vědomí Krishna byl více jako filozofický, takže já jsem jako teoreticky chápal, že teď by se mělo brečet. So the temple president said, yes, there's many crying. A ten prezident odpověděl, jo, spousta nás brečí. In the Bhagavatam, one place Prabhupada says, I believe it's in the purport, he says that when the disciple cries in separation from the spiritual master at the time of his departure, then actually the super soul enters his heart.
Že já si vzpomínám, že je na nějakém místě ve svých knihách Prabhupád píše ve významu, že ve chvíli, kdy duchovní mistr odchází a žák jako naříká, pláče, tak to je ten čas, kdy na duše vstupuje do srdce žáka. I didn't cry then, okay? A já jsem tehdy nebrečel. But I cried later. Ale později jsem brečel. But because Prabhupada in some way or another is, I mean, one thing is his physical presence, but not another one would to be in his spiritual presence, maybe a different thing. Jako, že být v fyzické přítomnosti jako Prabhupádovi byla jako trochu jiná věc. And you might be in his physical presence and still not really have his spiritual presence, so reciprocate with his spiritual presence. Jako je to něco jiného, než mít jeho duchovní jako přítomnost. But in that sense, I would say the spiritual presence is not limited by time and space. A jako v tomto kontextu chci říct, že jako ta duchovní přítomnost není omezená časem ani prostorem. Že ta duchovní přítomnost není omezená ani časem ani prostorem. This movement is going on. I'm proud of this present. Takže jako tohle hnutí pokračuje a Prabhupád je v něm přítomný spousta způsobů. Čas běží. Any other question, comment? Jsou ještě nějaké otázky, komentáře? Okay, we said 1 o'clock. If there are not more questions or comments, so we can proceed further with the recording. Take as much note as you can. And we could chat, yeah. It would be nice. Yeah. Yeah, well, okay. Okay. Thank you for listening. Hare Krishna. Děkuji vám moc, že jste poslouchali. Find it auspicious to be here in Prabhupada's disappearance day in this new preaching center. Byl jsem rád, že jsem mohl být na Prabhupádu den odchodu v tomto novém centru v Praze. That looks very auspicious. Vypadá to velice příznivě. Prabhupada is happy, okay. Prabhupád je šťastný. So Prabhupada ki jai. Yeah.
Thank you.